Čau všichni, já jsem Devin a vítejte u dalšího dílu z našeho Let's Play z Minecraftu. A musím hned na začátek říct, že jsem hrál trošku offscreen, nebo takhle. Nehrál jsem offscreen, natáčel jsem to, ale potom po tom, co jsem se kouknul na to video znovu, jakoby hledal chyby, stane se nějaký chyby, jak jsem zjistil, že jsem tam byl strašně nudný, skoro jsem tam pomalu ani nemluvil, měl jsem takovou spící náladu, já nevím, proč jsem natáčel vůbec, když jsem takovou hnusnou náladu. A já vám teda teď řeknu, co jsem udělal offscreen. Offscreen jsem udělal, nebo takhle, ne offscreen, co jsem jakoby udělal, když jsem natáčel, ale ne, vy to vlastně neuvidíte. Takže udělal jsem bránu do nedru, natěžil jsem nějaký glowstone a z toho jsem si udělal rovnou redstone lampy. A ty redstone lampy jsem si udělal z jednoho důvodu, že tady máme barák. Ten jsem teda nedělal v tom záznamu, ten tam ani neuvidíte, ten jsem si dělal fakt offscreen. Ale udělal jsem se offscreen takhle. Udělal jsem se offscreen kvůli tomu, že si myslím, že nechcete vidět, jak tady stavím a nebudu vás to vůbec ani bavit. Ale zase jsem to neudělal komplet celý, abyste i něco z toho viděli. Dál jsem tady vyzkoušel teda, jak bude vypadat ta redstone lampa, pod tím je redstone torčka. Že vám vlastně můžu ukázat, kdybyste mi náhodou nevěřili. Vidíte, je tady prostě redstone torčka, hele, tady ještě spísek. Ten tady necháme, tak. A tady jsem si udělal i kovadlinu. Nevím, na co zatím je asi nepotřeba, nebo si upravíme. Počkat, takhle. Jo, ono mi to stojí ještě k tomu levli. Tak to vůbec. A jedna moc důležitá věc, co jsem udělal, ukážu vám to hned, Diamond Sword jsem si oenchantil, protože jsem měl zase levely, měl jsem další diamanty, nějaký jsem natěžil. Byl jsem v jeskyních, byl jsem i v tom branch mineu, ne, branch mineu jsem snad nebyl, ale byl jsem se tam podívat jenom. Nevím, ale prostě mám diamanty a oenchantoval jsem si, jak mi nevyšel ten, jo, ještě jedna věc, jak mi nevyšel tady ten krumpáč, tak mi vyšel ten meč. A ještě jsem vlastně měl další levely a to jsem udělal vlastně v tom díle a vznikl mi z toho tenhle krumpáč. Takže zase nic moc, dalo by se říct, ale pořád lepší než tenhle. Že v tomto díle bylo docela dost enchantování, docela dost těch věcí, ale zase bylo to fakt jakoby nudný, no. Nevím, co bych jakoby říkal, psal vám na komentáři, že byste psali, že to je nudný, protože jako sám jsem viděl, že to je nudný, takže nevím, jestli vás tady ten let's play, jakoby tady ten díl zrovna bude bavit, protože neříkám, že jsem nějak extra zábavný v těch dílech, ale zase si myslím, že je pořád lepší než nic, než tam ten díl teda, co jsem natočil. Tak. No, myslím, si uklidíme věci. Jinak udělal jsem si železný dveře, aby mi sem nalezli. Plus ještě si musím přestěhovat všechny ty truhly a udělat si nový skladiště v tom novém baráku, který tam budu chtít mít. Tak. Takže tohle se budu muset přestěhovat, tady v tom díle asi ne, na to kašlu. Jo, tady vám ukážu ty diamanty, tady vlastně je nějaký dřevo, z toho se stavě ten barák, myslím. Bylo to, jo, bylo to tohle dřevo, protože to se mi líbí nejvíc ve spojitosti s tím sandstonem, je to fakt pěkný, to se mi líbí. A ještě někam teda chci dát ty redstone lampy. A my si teď uděláme podlahu, plus ještě si uděláme postel. Postel si dělat ani nemusíme, takhle si jednoduše vezmeme. A jen musí přemístit, a já se nebudu moc vyspat, že jo. Tak, no tam jsou taky 1%. Tak, já se nebudu moc vyspat, protože není tma. To je blbý. OMG. Tak. Není tma, to je blbý. Ale, no, my si nic neudělám, že jo, no, jak já si nic dělat. Tak, kam si vůbec položíme tu postel, dáme si sem, tady spod sem, tady to tady nechci. Tak, hezky. Tak, myslím si, že je ta postel pěkná, pohodlná a nám se ani bude spát dobře, co myslíte vy? Františku, co tady děláš? Ty mi tady dovádíš na posteli? Tak, my už nebudeme dovádět na ničem a půjdeme si sebrat tenhle button, ten se tady zahodil, pěkný, pěkný, spadnul button. Na co jsem ten button vůbec chtěl, jo, já jsem si chtěl udělat, mám tady železné dveře, nemám, jo, takže ten button jsem chtěl na železné dveře, to mi bylo hned jasný, že, ale to by potřeba dva buttony, no, nebudeme to řešit, vezme si teď tady ty bramboráky hezky, tak,
Sklidíme bramboráky. Zasadíme je zpět, to sami uděláme tady s tím. Tak, já ani nepotřebuju nějakou farmu na jídlo, tohle mi bohatě stačí. To už ty farmy asi na to jídlo si budou dělat až fakt, se budou hodně nudit, ale teď to nepotřebuju, že je to zbytečný, aby jsme si něco takového dělali. Tak a teď teda se vrhnem, chtěl jsem říct pro ty dveře, ale ne, uděláme, zkusíme tu podlahu, ale z čeho bychom to udělali, tu podlahu? Ono to bude složitější, protože já jsem si tady chtěl udělat někde ten sklad a přemýšlel jsem, že si ten sklad udělám právě, že tady jakoby dole. Ale ještě mě napadla jedna věc. Co kdyby jsme to udělali takhle? My jsme si třeba tady, dejme tomu. Tak. Udělali jakože schody a tady by bylo třetí patro, druhý patro. A tady vlastně by bylo skladiště. Co vy na to? To nezní špatně moc, že ne? No, to nezní vůbec špatně. A teď jak to vymyslet? Tak, tady bychom to nějak... Ne, to je blbost. Ne, je to dobře, takhle. Takhle to uděláme. Tak, ano. Je, tohle zas ne. Sekeru mám naštěstí. Tak, tohle si uděláme takhle. A potřebuji teď, abych se tady dalo prolejzat. Takže tady vlastně takhle vylezu. A půjdu vlastně, tady bude toto. Jo, OK. Tohle tady ty schody zatím necháme, já chci tady udělat lepší vstup nahoru, ale tak zatím tohle bude stačit, si myslím. Tak. Určitě mi nezapomeňte napsat nějaký komentář, jaký by to třeba bylo krásný, ten barák, protože já jsem, jak jsem říkal, říkám to hodněkrát, já nemám talent na nějaký design nebo tak něco. Říkám to pořád, no a je to pravda, takže určitě mi nezapomeňte napsat nějaký krásný komentář. Protože já si čtu všechno a to nedošáhnu. Oh my god. Si čtu všechno a když tam vidím něco, co se mi fakt bude líbit, tak to určitě použiju. S tím si buďte jistí, tak. Nějaký lagy tu proběhly menší. Tak. No, budu to mít jakoby tenhle barak jakoby takovou menší vilu. Zatím to bude takhle malinký. No, ono to není zas tak malý, ale chci si udělat později tu vesnici, jakoby celkově větší. Třeba tady ty z baráky, tady ten barák zruším, ten zruším hned, jak budu moc. Protože se mi vůbec nelíbí, vesničani se tam málo rozmnožujou a jako je takový ošklivý, nelíbí se mi prostě tak. Tak počkej, tak teď tady budu moc procházet, jo. A když bude tady, tak taky budu moc procházet. Ano. Budu se sice třískat do hlavy, ale procházet budu moc dál. Takže tohle si tady necháme, tohle odkopem, tady nepotřebujeme vůbec. A uděláme tady takhle druhý patro, třetí patro, nebo i třetí patro, kdybychom udělali i třetí patro, to vůbec není špatný, že jo? Bych tady měl takový obrovský mrakodrap, no nevím, to si počkám pak až na vaše komentáře, co mi napíšete hezkýho. Tak, teď si musíme dát pozor, že jsme spadli dolů, protože bychom pak zase zbytečně museli jít nahoru, dolů a tak dál, to nechceme samozřejmě. Tak, i to uděláme. Snad vám to nepřijde moc nudný tohle, ale no jo. Já se nic. Nám chybí dřevo. A já zase budu muset jít pro. A to dřevo bylo daleko. Já jsem si toho dřeva vzal málo, protože tam. Nebo jako já jsem vzal hodně, vidíte, jsem z toho postavil skoro celý barák, ale to, jak se to jmenuje, ten strom, to břízový dřevo je strašně daleko, takže to my asi nedoděláme. No nic, já si to dodělám vosk. Offscreen si to dodělám, to vůbec neměte starost. A tím si můžeme sklidit tohle. A no, uvidím. Ještě to nějak vymyslím, jak to celý postavím. Já to teda chci, aby to byl takový velký barák, jako je ten můj hlavní, jako main barák. A ještě teda nevím, jak vymyslím pořádně ten sklad, protože dole je tolik surovin, já jsem to nebral. Já jsem bral teda jenom diamanty a emeraldy. Ne, dělal si srandu, emeraldy tam nebyly, ale mohly by být, nevěděl bych to. A ty ostatní suroviny jako dřevo, uhlí a tak dál jsem nechával. Takže tak. Jinak tady tu cukrovou třtinu nevím ani proč beru, když mám plný inventář a nemůžu ji brát. Nevím, ale vezmu si ji, protože nám docházejí
Za prvý papír nám dochází, za druhý knížky nám docházejí a až budeme si chtít oenchantovat tu, třeba dejme tomu krumpáč, a nebudeme chtít plácat zbytečně diamanty, tak si oenchantíme tu knížku a pak si to v té kovadlině hezky tam dáme. To je moc šikovná věcička, vám řeknu, protože takhle se zbytečně nemusí plácat různý diamanty na krumpáče a tak. A protože hodíme to na knížku a když se nám ten enchant nelíbí, třeba dejme tomu, kdybych já tady to hodil na tu knížku, tak bych si to v životě nedal na diamantový krumpáč. Nebo třeba dál, jo, ale dal bych si k tomu ještě nějaký věci. Ale teď mě tak napadá, teď já si k tomu můžu dát nějaký další věci, že jo? Já si jen tak... Jo, my to vyzkoušíme tu kovadlinu hned. Protože já vůbec ani nevím, jak to funguje pořádně. Takže uděláme to takhle. Máme u sebe nějakou knížku? Ne, nemáme samozřejmě. Takže já se pro ně ještě doběhnu rychle. Tady škvírkou hezky, tak. Tady takový schody provizorní jsem tady udělal. Tak. Jestli tady nebude knížka, jak se zabiju. Tady jsou 4 knížky. Tak. Tak, rychle doběhnem. Jinak u toho, ještě jsem zapomněl říct, že u toho nedru, jak jsem postavil, tak hned blízko je pevnost, takže to taky budou určitě náplní nějakého z blízkých dílů. Tak, tenhle enchant je fakt super, tenhle se mi líbí. Tak, já nevím, jestli to je schválně, jak hořel ten kostel, ten creeper, jestli to je schválně nějaké černo-fialovo-červený hnusný, anebo je to takhle udělaný tím... Špatně jakoby napačovaný jste. Tak, počkej, udělal jsem něco špatně? Jak se to dělalo? Počkej, já jsem tady už něco vyfailil. Jo, já jsem vů. Oh my god. Samozřejmě jo, teď se určitě mlátíte hlavou. Vostu, já jsem si nevoenchantoval tu knížku a chci už to tam dávat rovnou. No jo. Stává se, že jo, stává se těm nejlepším, tak. Zatím je 9, ne, protože já potřebuji ještě nějaký tak 4, dejme tomu. Tak, máme tady Bane of Arthropods, což je taky, o, dáme si to tam, si to třeba tady na ten, ne, tady na ten meč to bych udělal zbytečně, že jo. A nebo ne, dáme si to tady na ten meč, tenhle už je dobrý sám o sobě, takže to vůbec nebude vadit. Ještě vyzkoušíme, jak to teda bude fungovat. Nevím, jestli Bane of Arthropods na kostlivce nebo něco takového, nevím. Tak a teď my se tam vlastně dáme tohle. Oh my god. 14 levů to po mě chce. Za Bane of... Dobrý, tak to se klid. A když to chci přejmenovat... 39. On to po mě chce 39 levů za přejmenování. Tak ty jsou teda trošku drahý, se mi zdá. Hele, až tohle nejde, škoda. A co na sekeru? To by mohlo jít, ne? Na sekeru? Ano, na sekeru to jde. A to už stojí 2 levely, ale dělat to nebudu, je to zbytečný. Můžu se oenchantovat třeba tohle? Nejde, škoda. A co třeba... Kost, můžu se oenchantovat kost? Nemůžu. A já se můžu přejmenovat i kosti normálně. A ono za přejmenování chtějí 25 levelů. No jo, no, takže já si... Tady to budu dělat, takže budu mít fakt přebytek levelů. A ty nebudu mít teda, no vlastně tady v té verzi, kdy už přidali to kopání, no to už je hodně dávná verze, ale kdy přidali to kopání a za to taky se dávají ty levely a za různý to bráň, prostě to, když se vezmete věci z PC, tak za to vám taky dají levely, takže teď už to není nás tak těžký, ale furt by se hodila nějaká tam obtrepka, no ale komu se do toho chce, že jo. No nic, takže já už se s vámi asi pro dnešek rozloučím. A pozor, teď jde proti mě zombík s mečem, tak pojď kámo, nečapej se, co? Tak, já se s vámi pro dnešek rozloučím a nezapomeňte mi napsat komentář, to je hlavní, co pro vás chci. Taky mi nezapomeňte dát like, protože vy víte proč, protože vám to říkám pořád, protože vám to říká každý a protože už vás to nebaví, když vám to říkáme a proto vám to dneska neřeknu. Takže jo, takže se mějte pěkně, uvidíme se u dalšího dílu a ahoj.